Ježišmarja, chcípnu. Bože. Děkuji ti. Yes. Jsem se nechal někam schovat. Oh my god. Mě ty krávy strašně lákají zabít. Co budu dělat? Kam jdeš? Duj. Ničím tisíce trávy kolem, můžeš se skvěle. Ježišimaria, stůj. Prostě umřeš, smíš se s tím. No, to vykaž. Rychle, až po ještě jednu. Chci maso. Umři. Prosím. Dělej, tma, jsem mrtvej. Seber to. Děkuji ti. Super. A utíkej. Dorazil jsem tě, nevěděl. No. Trošku větší skně, než bych chtěl na první noc. Creeper, Já bych to slovo řekl, ale... Sakra. Ježišmarja. Ježiš, já nám styky, já mi bože. Rychle musím... Musím se chválit rychle. Krumpáč. Kopej. Ne, ježišmarja, hlínou, ne. Krumpáčem. Kopej. No, to mohlo stačit na první věc. Asi i pro první díl. Takže já to tady asi končím. Myslím si, že by to pro první díl mohlo stačit. Protože jsem řekl, že přežijeme první noc, což jsem splnil. Takže pokračovat jsem samozřejmě budem. Super, let's play, těšit. Tak, a ještě to tady teda prohledíme a udělám osvětlení tady. Než budu žít samozřejmě v domě, ale na to budu potřebovat trošku víc materiálu. Já potom asi budu náčet na další díl. Tak jo, takže tohle bylo pro první díl, asi teda s váma se loučím z druhého partu už. By bylo asi všechno, asi určitě. No. Takže jo. Takže já si to tady srovnám a asi ještě hledám další partík. OK. Tak jo, tak já s vámi loučím a ahoj.